Pojďme si dát ještě jeden zápas, to by bylo příliš krátké. Video pouze 13 minut. To ne. Koho si vybereme tentokrát? Opět Raelin, nebo zkusíme jiného osobnout? Abych pravdu řekl, Raelin je mou oblíbenkyní a... můžeme si vybrat Gno. Ne, pojďme znovu. Ale tak, abych vám ukázal, jak odlišný styl hraní mají jednotliví osmnouti, tak vezmeme Gnoa, který je asi nejkomičtějším osmnoutem. Vidíte, ze začátku si ke každé schopnosti zvolíte 3 z 6 možných, řekněme, buffů nebo podpůrných bonusů k jednotlivým kouzlům a poté vidíte, já tady nemám zvolen jeden. Ha, to změnili, koukám. No, si nemůžu říct, že jo. Vezmeme si toto. Tak, pojďme na to, snad to brzo najde nějakou hru a nebude trvat dlouho, než se připojí ostatní spoluhráči. E18 jsou opravdu velmi zábavná moba a opět velmi rychlá a v skutku odlišná než ostatní konkurence. A myslím, že na nějaké takové občasné vlítnutí do hry, na nějaké příležitostné hraní, pokud opravdu tu mobu chcete hrát a nechcete tomu věnovat příliš moc času a učit se, jak už jsem říkal ve videu o Solstice Aréně, pokud se nechcete učit nějaké buildy a nakupování a vše možné další věci okolo, jak s každým hrdinou speciálně zacházet, což samozřejmě tady platí taky, musíte se naučit hrát a s tím svým daným hrdinou, ale podle mě to období toho učení není tak dlouhé jako v případě třeba Doty nebo League of Legends. Tady opravdu dostanete poměrně rychle do ruky tuhle hru a zkusíme zabít někoho. Tak tohle byl poměrně masakr. Sebereme Solary. Tak. Každá mapa má určité své specialitky. Tahle třeba každou určitou dobu můžete spawnovat 3 lítající creepy a můžou vám pomoci v boji, což je naprosto výhodné, takže nezapomínat, že každou chvilku se tam spawnují. Tak. Kdo může tady vytvářet takovéhle rostlinky, které mu pomáhají a střílejí na nepřátelé. Tady dole si všimnete, tak nech mě bejt. Tak má vždycky u toho jedničku nebo dvojku, to znamená, kolik jich může vytvořit najednou. To se odvíjí toho, jak moc je napapaný. Ano, podle toho, jak takhle papáte nepřátelské jednotky, tak vám to vyplňuje tyhle kitky a můžete pak vytvářet. Haha, někoho jsem zabil. Šikovné kytičky. Tak, musíme tady vytvořit. Ano, tak teď si zautočíme. Teď na nás prdne kyselinu, to jsme čekali. Proto jsme včas se vyhli. Ne, žádné. Žádný takový nebude. Tady máš, nažer se kyseliny. Máme poměrně dost ušetřených solarů, ještě tady prdneme kyselinu, abychom je poškodili.
A vydáme se zpátky do základny, když teďka, když na nás útočí, to není zrovna nejhodnější, ale co se dá dělat. Ano, zvolíme si bonus 30 života pro kytky, vzhledem k tomu, že Zagnoa hrají převážně build založený na kytkách, tak začínám bonusem do života a to nebyl dobrý nápad, tam jsme to schytali opravdu hodně. Kdybychom si tady vytvořili další kytičky. Ne. Tak. Kytičky nám pomáhají, aspoň zabijí tady ty creepy. Tak. Ano, jedna už se vytvořila, už je silnější. Ale zabili nám jednu. Tahle mapa má ještě jedno výrazné specifikum. A to jsem nezmínil. Tady veprostřed je trošku upravená gravitace. Je tam snížená, takže pokud vyskočíte, letíte trošku výš. A hůře se ovládá pak pohyb vašeho 8 nauta ve vzduchu. A pojďme na to, tady Leon. Koukám, že si tam konkurenční Gno vytvořil poměrně slušnou armádu kytek. Já jsem podstatně zaostal. Což není dobré, nikdy ne, teď jsem to nevychytal. Přesně, o čem jsem mluvil, to je snížené gravitace se až osm na špatně ovládá a nestihl jsem včas uhnout před Lenovým jazykem, který si vás přitáhne a on vás pak naseká na malinký kousíčky. Pojďme si rychle nakoupit něco, nemáme žádné solary, jenom 50, za to si nic nekoupíme, tak pojďme rychle dál. Spawneme jednoho creepa a jdeme rychle do boje, protože nám útočí na naší věž, což nemůžeme připustit. Napapáme se a zasáhl nás kyselinou, což je nemilé. Tak ho taky zkusíme zasáhnout, což se nám nepovedlo. Už máme maximum možných creepů. Zkusíme je vytvořit, jenže to se nám nepovede, protože nám je okamžitě zabijí a my tak nemůžeme vytvořit nějakou slušnou linii obranou. Jsme nepříjemně v defenzivě, což není nikdy dobré, ale občas to není na škodu, protože nepřátelský tým začne být trošičku namyšlený, začnou si více dovolovat a vy je pak můžete snadněji zabíjet. Podíváme se na tabulku, jak to vypadá z levely. No, jsou trošku napřed, ale ne o moc. Nesmíme je nechat se příliš dostat daleko. Nepovedlo se mi vytvořit kytky na té plošině, což je škoda. Určitě tady někde číhá Leon, takže třeba si dávat pozor, aby si nás nepřitáhl, protože to by znamenalo, že okamžitě zemřeme. Zkusíme se napapat, abychom měli aspoň na jednu kytku. A máme na jednu kytku. A to je nepříjemné. Tady nás zřejmě... vidíte, říkal jsem to, čeká tady. Leon je přesně ten typ, který se nehrne nikam, není v přední linii, ani na to není uspůsoben, má málo života. Za to má možnost se zneviditelnit a pokud si nedáváte pozor, může vás velmi snadno překvapit a velmi rychle zabít. Zvlášť nějaké slabší osmnauty. Tak to tady zkusíme trošku vyčistit. Zkusíme všechny zabít. A to se nám podařilo a rychle zpět. Tak ještě si tady vytvoříme jednu kytičku, jednu si necháme v zásobě. V
to už asi nerozchodí, nepřátelský Leon, ano, máme další kill, výborně, tak si teleportujeme zpátky a rychle utratit. Je dobré utrácet vaše solary, ano, vytvoříme 2 damage, utrácet vaše solary, pokud máte na to, co si chcete koupit, tak rychle se teleportovat zpátky, samozřejmě pokud nehrozí nějaké bezprostřední nebezpečí vaší věži, tak se rychle teleportovat zpátky a nezůstávat s přebytečnými solary. Není to dobré rychle zpět, protože pokud zemřete, část solarů ztratíte, není to žádná závratná částka, kterou byste museli nějakým způsobem oplakávat, ale není to zrovna příjemné ztrácet takhle solary zbytečně ještě ke všemu. Pojďme se vrátit zpátky, zkusíme, neudělali příliš damage naší věži, což je dobré. Nažereme se trochu, bacha na Leona, protože teď jsme opravdu na tom špatně, ale vzhledem k tomu, že nikdo z našich spojenců není okolo, musíme zůstat blízko naší věže a odrážet útoky. Je dobré, že nepřátelský Gno nemá bonus na život, tudíž je snaží zabíjet jeho kitky. Ty mé není tak lehké zabít, pokud samozřejmě nemáte vhodné osunaty k tomu, což oni nemají žádného velkého osunauta, který by dělal, ne velkého osunauta, ale osunauta, který by dělal damage právě nějakým několika nepřátelům najednou. Tak, pojďme tady spawnout jednoho aspoň. Aj, rychle zabít kytky, co to jde, rychle všechny, oni se regenerují, takže pokud je opravdu, neděláte konstantní damage, tak nemá cenu. To bylo trošku zbytečné tam dávat kytku, ale měl jsem ji navíc, tak proč ne. A zapomněl jsem, že mají tady toho červa. Tady jsem skoro nikdy nehrál, takže si přesně nepamatuji jeho jméno. Ale ne, to zemřu. To se nepovedlo. To se nepovedlo. Držíme se poměrně na blízku s levely. Ano, to jsou levely, tyhle čísla vedle jmén. Zbíráme co nejvíce solarů, co to jde. Tady ty 3 a 3 a klesky v linii. To se nám nepovedlo, to nevadí. Nemáme dost solarů na to, abychom si něco koupili, tak jdeme rychle do boje. Co nejrychleji se musíme dostat zpátky a pomoct našim spojencům a vidíte naše věž už půlku damage, to je nemilé. Jedna podstatná věc, pokud Gno zemře, všechny jeho kytky zemřou s ním, ano, jsou to opravdu věrné společnice, tyto květinky. Takže pokud hrajete za Gno, je dobré si na sebe dávat pozor, protože právě kytky jsou podstatným článkem. To jsem nevychytal. Podstatným článkem vaší hry a hlavně obrany vašeho týmu. Je tady bonus na zdraví? Není tady bonus na zdraví, to je nemilé. Zkusíme je rychle zničit. Plivnout na ně, ano. Vzhledem k tomu, ne. Leon je tam neviditelný, ten by nás mohl stáhnout jazykem k sobě a to nechceme. Musíme se zpátky teleportovat. I když to není vhodná doba, co bychom si koupili? Bonus k počtu kytek, ne, to nepotřebuji. A dosah kyseliny. Opět útočí na naši věž. Zase tam nikdo není. Není dobré, když se všichni teleportují. Toho bych měl zabít snad, pokud tam nebude mít bonus. A měl tam zřejmě bonus. To je škoda. Není dobré, když se všichni teleportují zpátky na základnu a nikdo nezůstává u věže, aby mohl nějakým způsobem aktivně se zapojit do boje a aktivně znepříjemňovat. Musíme tady pomoct kolegovi aktivně znepříjemňovat život nepřátelům. Vždycky je dobré, že tady, když tady někdo je,
zkusíme na něj plivnout. Ne, nech mě být, Leone. A vytvořili jsme kytky, které ale záhy zabily, takže jsme z nich nic neměli, žádný prospěch. A opět máme málo života a bonusy tu nejsou a nahoře asi taky nevzhledem k tomu, že tam byl náš Leon. Musíme to tady trochu vyčistit. Nechce se mi tam, někde se tam skrývá Leon určitě. Tak, aspoň ještě jednu kytku tam dáme. Teď to vypadá bezpečně, pojďme se rychle teleportovat zpátky do základny. Nemáme, máme peníze akorát tady na život, což není zrovna nejhodnější. Respektive koupil bych si jiné věci nejradši, ale nejsou solary, máme jich málo, musíme si vystačit s tím, co je. Musíme se postarat o ty kytky tady. To se nám povedlo. Výborně, ještě jsme u toho zabili nepřítele. Tak, pojďme zpátky rychle, máme všichni málo života. Není dobré se hrnout dopředu, když máte málo života, můžete... A vidíte, tady chudák náš Phantom Knight to schytal. My se daleko nedostaneme. Plivneme aspoň, abychom zpomalili a trochu poškodili. O, už můžu jít zpátky, protože tady kolega snad se o to postará. Peníze nemáme, nic si nekoupíme. A zabili nám našeho Klause, našeho Leona. Takže se o to moc kolega nepostaral a útočí do plných. Ještě jsme odvrátili zničení naší věže, ale dám kytky sem. A to se nepovedlo, to nebylo vhodný. To jsem udělal nehráznou hloupost. A... Musíme se vrátit, ano, ne. Pardon, jinak to nejde. Ta věž je ztracená, to je jasné teďka. Připravíme si... Na to jsem měl myslet dřív. Tak... Připravíme si již obranu zde, protože ta věž bude za chvilku... Ano, za chvilku právě teď. A Leon má větší damage než já, to je. Aspoň jsem aktivoval. A nepřítel. Příliš chtivý zabít nás. Mě zasáhl kokon. Dáme si toto. Tak, pojďme. Ještě sem dáme další. Nepřítel se podivuje, jak to, že jsem nebyl zastaven jeho kokonem. Tak snad mu to dojde, že v době, kdy mě zasáhl, jsem zrovna letěl díky tady tomu bonusu na rychlost. Přes tu obranu těch kytek se bude těžko dostávat. Ještě jednu si dáme pro jistotu sem a zabili nám i tam tu. To je nemilé. Nevyvíjí se to nejlépe tenhle zápas. Zkusíme s tím
teď je šance zautočit, když by si to uvědomili i ostatní. Zap ho, ano, výborně, musíme jít dopředu, protože mají zabité kitky a je naše příležitost se dostat na věž přímo, rychle zaútočme. Ne, mě nezabiješ. Musíme co nejvíc damage věží udělat. Mám málo života. Všichni máme málo života. Ale aspoň jsme stihli zabít nepřítele. Ty. Díky, ale nemusíš chodit se mnou. Užitečnější si. Ano, tohle stop. Užitečnější si v boji, i když, jak jsem si tak všiml, tak hraje spíš support, tedy podpůrného se mnou ta. A sám toho moc nezmůže. Čeká na nás, výborně, pojďme zaútočit. Dostanu ho. Nedostanu ho, škoda. Rychle se musíme dostat nahoru a koukám, že nepřátelský nos si tady udělal menší zahrádku. Tak, pozbíráme bonusy na život. Měli bychom se dát dohromady, protože postupovat ve skupinách je nejlepší, postupovat sám není nejlepší. Zpátky uvidíme, tady dáme další kitku a další dáme sem. Pojďme se podívat, potřebujeme se vyléčit, pojďme se podívat, jestli si nemůžeme něco koupit. Ano, tohle potřebuji ještě jednu kitku navíc. Takže v současné době jich můžu postavit 5. Potřebuji na obranu a na útok. Tak. Pojďme to tady vyčistit. Zabil nám spojence. V téhle fázi hry už je to... No, to zemřu. V téhle fázi hry je poměrně nepříjemné zemřít, protože... Čím delší... je hra, čím déle trvá, tím déle trvá pak máš spawn, máš znovu zařazení do hry. A... Tím více pak chybíte v boji a v našem případě v obraně, protože opět útočí na naši věž, což je nemilé. Pojďme se vrátit do B. Koupit si nic nemůžeme, tak pojďme. A zničili už na půl, ano, asi za to můžou nepřítomnost našich, respektive mých květinek. A pojďme to zničit, dáme jednu a dáme i druhou. Docela rád bych. Docela rád bych viděl nějakého spojence, který by mi třeba pomohl, ne? Nic, vracíme se zpátky, lepší chvilku chybě na věži, než zemřít. Aspoň postavíme ještě jednu kitku navíc, takže v tuto chvíli jich můžu udělat 6. Takže dáme 3 do obrany. Ne, tam je sliz kyselina. Pojďme. Tak, toho jsme zasáhli výborně. Tak. A tady bychom měli udělat ještě jednu kytku.
souboj Gnona Gnoňák dopadl nerozhodně. Jdeme nahoru se podívat, tam se děje veškerá akce. Liveneme to tam. Opět nám zabili veškeré kytičky. Co by na to řekla Greenpeace? Jdeme nahoru. Tak. Jdeme zpátky na základnu, pozbíráme nějaké solary na cestě a nic si koupit stejně nemůžeme. Rychle se vyléčíme a zpátky do boje. Chtěl jsem zabít toho nepřátelského gno, ale to se nepovedlo. Aspoň tohle. Proč ho dáváš? Teď se vyléčí, no tak to je mě. To jsme se nějak nerozuměli tady s kolegou. Mohl jsem ho zabít. Pozor, to jsem nějak, jsem si říkal. Čí to jsou kytky, já tam žádný nedával. Musíme pryč, s tak málo životem opravdu nic nezmůžeme. Peněz máme opravdu málo, koupíme aspoň život. Tak evidentně bonus na život pro kytky má, takže a to už má asi nějakou dobu, jen jsem si toho nevšiml. A tahle hra se nevyvíjí příliš dobře, takže opět zřejmě porážka. Musíme toto tady vyčistit, to se nám trošku podařilo. Jdeme nahoru. No, očekával jsem, že půjde spíš dolů, nejde. Zbytečně se za ním honit nebudeme, nemá to cenu. Tady nažer se kyseliny. No. Aha, myslíš, že jsem tě tam neviděl? Vedle, jak ta jedle. Zpátky na základnu, dáme další kytku. Tak, nic nemůžeme, jdeme se nechat vyléčit. No jo. Nepřítel nás provokuje, ale my si to nenecháme líbit. Trochu jsme ho pochroumali, ale on ho dorazil. A koukám, že nám zabili všechny, takže rychle se vraťme. Protože pokud by nás zabili opravdu všechny, tak je nemilá situace. Musíme se pokusit bránit, co to jde. To nemůžu přežít tohle, nemá cenu. Ej, by stačilo jeden, dva zásahy a je po věži. Všem moje kytky tady. Víte co, dáme tam všechny. A je to tak nejlepší. Ale on dostal na kokos. Šest kytek ho překvapilo, ale je nám to předplatné. Protože jsme ztratili poslední věž, která odděluje našeho nepřítele od naší základny a teď může zničit tady naše těžební jádro. Dole je ještě, jak vidíte na mapě, jedna červená věž, ale ta není tak podstatná. Ničit se nemusí.
myslíš, že mi utečeš? A utečeš, protože zbytečně mačkám šipku dolů a nechám se odrazit. A ne, Leone, ne. Jen hezky zdrhej. Tak, pojďme. Tak. Ne, nech mě bejt. Tam je taková skrumášky, takže ani nevím, jestli jich tam mám opravdu 6 nebo jenom 5. Zvýšíme rychlost kousání. Já ještě doléčit a zpátky. Není to úplně prohrané, ale nemáme k tomu daleko. Můžeme ještě trochu zvrátit tu hru. Vedle, k tajedle. Musíme se ale držet pohromadě, to je opravdu podstatné. No, teď jsem zabil Leona, výborně. Tady žádný život nenajdu, tady ano, ale už. Tak, musíme se držet pohromadě, protože jestli budeme chodit jeden každý sám, tak toho příliš neuděláme. To bylo výborné. Ne. Jestli nepřijdeš. Tak, tam někde máme Leona. Podstatné je ale ovšem, abych přežil já, protože pokud mě zabijí, nemám pozor, koukám jinam, pokud mě zabijí, tak přijdeme o všechny kytky, které na tam brání vstup do naší základny, ještě vezmeme ten spodní bonus na život. Kde pak máme Leona? Leon se někde fláká, Leon je na startu a teprve až teď jde. Tak, hezky se nažer, no. Aha. Skvěle Leon. Ha. Tady ten bonus si vezmu, děkuji, s dovolením. A pojďme rychle. A výborně, toho jsem si ani nevšiml, že jsme zničili nepřátelskou věž. A rychle pojďme zautočit. Postavíme co nejvíc kytektore a snad to dáme. Víte, ne všechno je ztraceno, ještě jednu kytku. Zabijeme nepřátelského gnoma a vítězství je naše, už je to tam, výborně, tak to byla skvělá hra. GG. 8-8 měl Klaus a 4-3, což není zrovna nejlepší, ale vzhledem k tomu, že tak 2/3 téhle hry jsme prohrávali, tak to nakonec není tak špatný výsledek a jestli si všimnete, Phantom Knight měl 1-9, což je opravdu nelichotivý výsledek, ale na jeho obranu musím říct, že byl support, to znamená, že nám dával armor a život, takže se to dá omluvit. A postoupili jsme, ano, po odehrání určitého počtu zápasů a zisku určitého počtu zkušeností, postupujete do další, získáváte prestiž a mám nyní hodnost 7 a tady tu krásnou ikonku lebky. Takže to jsem rád, ovšem zresetovali se mi všechny schopnosti a musím je postupně znovu odemknout. Tak, ale to až někdy na příště. Takže já vám děkuju za pozornost, sledovali jste Awesome Nauty, je to skvělá MOBA, je na Steamu. Nemá cenu, řekl bych, ji kupovat mimo slevové období a pokud se nemýlím, teďka někdy na Halloween by se mělo takové slevové období objevit a právě 8 Nauti se ve slevách často objevují a ta cena
je někde zhruba kolem 3 až 4 eur. Takže rozhodně je dobré si počkat na nějakou slevovou akci. Já se jmenuji Dr. Z, díky za pozornost a uvidíme se příště. Čau.